Namaste, vítejte všichni, kdo máte sluníčko v Hadonoši, nebo lunu v Hadonoši, anebo ascendent v Hadonoši. Pojďme se podívat na informace, které jsou tady ukryté pro vás pro rok 2018. Rozmrzelost, no, to není moc pěkná energie, s kterou vstupujete do nového roku, ale chápu, že ne všechny věci se musí u všech vyvíjet tak podle představ. Je vidět, že tady trošičku bojujete s financemi, s úřady, se smlouvami, s prací a je potřeba nastolit nějaké změny a vy už toho máte úplně pokrk a máte tady toho plný kecky, doslova a do písmene. I zdravotně se tady mohou věci ještě schrout z kraje toho nového roku. Je vidět, že vaším hnacím motorem může být radost nebo vaše děti, proto chcete zvítězit. A zdá se, že se máte naučit hodně komunikovat na dálku i cestovat na dálku, abyste věci vyřešili online, takže se podle toho i zařídit, já nevím, mít datovou schránku, mít doma elektronický podpis, tak nějak se technicky vyladit na to, co vás bude čekat v tom roce 2018, abyste byli schopni platit online a to, abyste spoustu věcí mohli řešit z domova, nemuseli se vším všude běhat, abyste se naučili hledat a podobně. To tady je poměrně dost akcentované a tím můžete zvrátit energii tohohle roku, jo, že se na to tak nějak připravíte. Jsou tu rozhodnutí, která děláte a která budou vést k tomu, že některé věci ještě rázně zakončíte v té zimě. Takže ne všechno si sebou máte tahnout až do jara. Jaro se zdá, že vám přináší potěšení v podobě lásky, ale pozor, můžete si nalítnout, docela dost tvrdě nalítnout, takže nedejte na první zdání, nedejte se oblouznit, vsaďte na trpělivost ve vztahu, vsaďte na to, že se některé věci mohou objevit po 3 měsících, po 15 měsících, že není prostě úplně dobrý tak nějak plně důvěřovat tomu, koho potkáte, zejména v období jara, protože tady je někdo, kdo je trošičku vychytralý a kdo tak nějak kalkuluje s financemi. A pozor, pro rok 2018 máme dominantní tuto kartu, která tak jako vyplynula ve všech výkladech na povrch a zdá se, že i vy si musíte hodně řešit svoje korunky, svoje penězky. Mně přijde, že jste se těm lekcím už naučili, jenom se vám nedaří vystoupit z vlivu minulosti, protože vás minulost pořád dobíhá a pořád nemáte dost, to znamená, je to splácení hypoték, splácení dluhů, splácení exekucí a podobně. A nicméně i přesto je tady celkem radost, takže mně přijde, že v tom jarním období se to vždycky tak nějak zlomí, naberete sílu, chuť pracovat, hledat práci. Je tady hledání tvořivých řešení. Je tady v duchu spojování se s duchovními mistry, a také s autoritami z vaší rodiny, zemřelými členy rodiny, jako kdyby vám pomáhali s tím smutnějším aspektem života. Je tam naladění na nové začátky, přesto ty nové začátky pořád nepřichází, anebo ne podle vašich představ. Proto znovu ta rozmrzelost. Když se podíváme do období léta, a se vám podaří něco zakončit, bude to celkem nečekané, možná, že se vám podaří přestěhovat, nebo se vám podaří vyměnit byt, kde si konečně odpočnete a odfrknete. A ukazuje se tady na to, že se to zejména podaří nebo stane ženám, takže možná, že jste neuvažovali o tom, že se budete stěhovat, možná, že se vám naskytne příležitost, tak po ní skočte, bude to pro vás výhodné. A možná, že se přiblížíte někomu ze své rodiny nebo někomu z vaší duchovní rodiny. Je tady také na snadě zmínit, že se tu objevuje mladší muž vůči vám, který vám pomůže v nějaké situaci. Možná se to týká stěhování, možná vám dá nějaký zajímavý tip, možná vám pomůže fyzicky. Jsou tady pořád takové smutné vyhlídky na práci, nevím proč kolem práce máte pořád takový smutek nabalený, jako kdybyste byli důvěřiví a vždycky si něco hezkýho přáli a ono vám to nevyšlo. Je tady i touha něco výrazně změnit, jenže k tomu potřebujete trošičku víc vize. K tomu vám chybí ale ta vnitřní naděje a tam je podle mě zakopaný pes, protože vy vnitřní naději zaměňujete nějakou iluzí, kterou tvoříte a pak si vždycky trošku jako naběhnete v té nové práci. Tak pozor na to.
je tady vidět celkem dominantní mužská postava, která vám vstupuje do života a která může ten život trošičku víc prozářit a rozradostnit. A v každém případě v tom létě je tady poměrně veselo, bych řekl. Poměrně veselo, tak si to hlavně užívejte, načerpejte v tom hodně síly. Když se podíváme do podzima, tady mi nepřijde až tak důležitý pro vás, tak tady máte nějaké zisky, které sice neumožňují změnu, nějakou výraznou změnu reality, ale zároveň vám pomáhají přijmout skutečnost takovou, jaká je, tak nějak víc lásky plně. Je tady akcent na vydělávání a teď nemyslím jako nějakého nového pracovního poměru, ale pořád se ta práce tak nějak jako vyne kolem té mé mysli, co bych mohl dělat, jak bych si mohl vylepšit svoji situaci, zatímco to nějak pevněji uvažuje smyčku neúspěchu kolem vás. Takže potřebujete na podzim vstát z mrtvých víceméně, rozlížet se po možnostech, zaměřit se víc na svoji vlastní krásu a zvýšit svoji atraktivitu, to bude nějakým způsobem klíč k tomu všemu. A najednou tady je vedle vás zajímavá postava. Pro muže to bude lepší, protože kolem mužů se začnou vyrojovat ženy. Kolem žen se mohou vyrojit souputnice a nebo partneři, ale spíše tady teď akcentováno ten úspěch pro muže než pro ženy. Pro ženy mi přijde, že spíš nějaká pomocná ruka, nějaká kamarádka, co mi pohlídá děti, nebo ta mi pomůže v tom, abych já mohl jít za svým cílem. I když budu teda si flusat už jako na paty, jsem chtěl říct. Asi, abych je neměl tak ošlapaný. No úplně mi chodí říct, že sice svěřím kamarádce svoje dítě, by mi pohlídala, ale tu štreku, co musím udělat, co ještě všechno musím naplánovat, zvládnout, no to je štreka. Ale jinak je tady podpora. Podpora. Zima přináší zisky, což je dobrý. To se mi líbí. Což se mi líbí, přičemž vy už máte promyšlení, co s těma penízkama uděláte, naplánujete si nějaký cesty, ale pozor, na cestách můžete dojít k nějakým ztrátám. A pokud máte partnera, tak se to tak nějak vylepší, protože se to kolo štěstí otočí ve váš prospěch, i když mu budete muset pomoct. V zimě se ukazuje, že sice budete mít hodně práce, ale taky čas na odpočinek a na to jen tak si jako pobývat, užívat. Ty penízky nepřichází samo sebou, přichází jako odpověď na vaši vytrvalou práci v průběhu roku. Takže si budete moct dopřát něco hezkého. Je tu rezignace a odpoutání od lidí, kteří vás už nebaví a je tu naopak setkání s někým, kdo vás naplňuje, povzbuzuje. Takže to návštěva vašich známých, přátel, kamarádů, spolupracovníků, kteří vám dolívají do té vaší baterky, protože chtějí. A zajímavé je, že jako jedinému znamení vám tady přišly takhle dvě speciální karty, jako vzkaz čistě jenom pro vás, který se netýká roku 2018, ale ukazuje se na smutek v chrámu duše. Smutek v chrámu duše, který potřebuju uctít. Abych se mohl posunout kupředu. Potřebuju uctít smutek v sobě. Ať si je navázaný na cokoliv. Na vnitřní samotu, na změny s životem, ale potřebuju uctít smutek. Anděle hvězdného Avalonu. Vagaviel. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. No, toto mi přijde, že ten energetický oběh je. Toto chovám uvnitř svého nitra. Uvnitř svého nitra, uvnitř svého chrámu chovám samotu, moudrost, smutek. Co dál? Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. To je to, co máte udělat. Dát svému nitru hluboké ano. Tak, duchovní zákony, které působí.
Prověření vlastních sil. To je to, co po vás nahoře chtějí v roce 2018. Dole to bude vypadat jako věčný souboj, že se vším bojujete. Ale symbioza je syntéza. Žahnutí životem je téma celého roku, co znamená, oni vás natlačí do... To je ten moment, když jsem říkala, že si budete plivat na ty paty. To je přesně ten moment. Protože tady máme žahnutí životem. To si představte jako, když vás hodí do kádě s medúzama a vy budete muset dělat to, aby vás nežahli. To si budete muset hodně plivnout pod paty, aby se odtamtud co nejrychleji dostali. Takže já vám držím palce, ať to dobře dopadne. A nezapomeňte, nahoře vás mají rádi. Chtějí prověřit vaše vlastní síly, proto abyste si dokázali pomoci sami a abyste možná pomohli i někomu, kdo to potřebuje. Mějte se krásně. Thank you.